Tak tohle je bitva úplně naplno, teď trefuje zase Jungwirth. Hra se přestal krýt, klasická kraulovačka v polovině prvního kola. Ta byla pěkná kraulovačka, prestrelka. Dobrá pravá brože, která posadila Jungwirtha na zem. Odklepáno posledních 10, Jungwirth to přesto ještě zkouší. A znovu tam, povolil. Proš nabízí, tak pojď. A tvrdá pravá, kterou Jakšťák strefil. Dlouhá kombinace Jungwirtha. Poslední vteřina, ještě dobrá levá. A zápas končí.